cíla, lásku, co v bříšku má. Zpívej to tam tak. Tak tam kvílí. To ty spí. Můj hlas? Jedu. Jo. Stříbrných světlítka padá sníh. Říšní psy. Na saních o Vánocích. Přesně veselé, Bruku. Děkuju, tobě taky. Hodina medvídka proklíná. Tak nervózní. Že odhodil korunu bez trnů. Medvídka. Víte co? Tady to jako chce pít. Dřevěná chaloupka. A dole bydlela Jagda, Baba Jaga. Baba Jaga, baba. Řekne si pak pohádku. Jo, juhu. A neználek, šestnálek. Neználek? Ty máš jo, ty jsi tady celou dobu, jo? No, myslím, že... Ty máš neznáka? Ne! Neználek, šestnálek, nic neví, nic neznal, všechno znal. Usnul a spí na kříži. Zavíme ústa. Z Golgoty. Ty stříbrný medvídka padá. Říšníci ho sjíždějí na saních a mě zajímá nožičky. Mě taky nožičky, malinko, takhle. Takhle, je taky. Medvídku, buď se, prober se, vstaň! Psi Se uzbíjají. Připrav si dlaň. Vstaň! Zbíjají si dlaň. A Zaspíváš, že cítíš ten zář. Zapodáš pěsně. Netoč to. Maruš, netoč to. Ským psům a jejich úřadům Maxi Pezerodes Vánoční dár dnes. Slib. Z Bogoty Slibuju usnu a cokoliv, spí. ale přála bych si být princeznou. A ty? Já bych si přála být čarokněžníkem. Abych si všechno vyčarovala. Takže skromný mi, Ty jsi krásná princezno. Čarokněžník. A ještě bys si něco přála? Aby se mě nožka nepřilila. A zaši dírku. Tady možná tam to je mě nemožná ziminka. Tak to je možný. Zahřejeme. Tohle je možný. Tudy na to štou, kurmě je ziminka. Tak to chraptí, ale jdeme dál. Holky pozor na hlavy. No jo, pezerost. Toč to. Tam je klobásy, jo. Vole. Já nezírám Toč vlastní toho oči. knaka. Kár. Ona byla, A ta je lahodná. Ty Gaj, foto! On to natáčí, ty vole. Hej, já jsem gay. Taky vypadají holky hladoví po diskotéce. Nezdají se ale můj hlad. Ale co nás začí? Klobasa. Hoši, to jsou ty vaše Na klacky. klebásničko, dělá to, já nechci. Hoši, to jsou ty vaše klacky. To jsou ty vaše budzoganě. Ty vole. Ty vole. Žrádlo. Hezky. Ahoj, ahoj. A taky si dám trnávka. Holky.
I will make Ali